Pane Vrbo, stále ještě doufáte, že je to špatný sen, ze kterého se probudíte? Nevím, jestli se z něho probudím, ale samozřejmě poslední dva zápasy nám hrubě nevyšly a jak, doma, jak z Plzní, tak teďka prostě to byly propadáky a nevím, jestli to bylo kvalitou soupeře, možná samozřejmě i kvalitou, kterou předvedla jak Plzeň, tak dneska Baník, ale my jsme vlastně od stavu 2-1 po třetí brance už na hřišti ani neexistovali, takže spíš mě vadí taková ta odevzdanost a je to už druhý zápas a to už začíná být hodně na moje nervy. A pojďme to tedy zhodnotit postupně. Vy jste se dokázali v prvním poločase vrátit do hry, i když jste jako první inkasovali. Co se pak ale stalo v tom druhém? Tak upřímně jako samozřejmě Baník má trošku jinou herní kvalitu a my jsme tím, že jsme vlastně snížili na 2-1, tak jsme si mysleli, že to s ním můžeme rozdat nahoru dolů a Baník nás za to potrestal. Takže my jsme nějakým způsobem odešli z toho, co jsme nějakým způsobem plnili a pak, když se narazíme na mužstvo, který prostě je herně lepší, kvalitnější, má lepší individuality, tak pak na to doplácíme. Říkal jste, že po zápase s Plzní bylo pochopitelně video o dost delší, tak co čeká hráče teď? Tak podobná věc, protože si myslím, že i dneska najdeme spoustu věcí, které jsme nedělali úplně nejlépe a myslím si, že dokonce někteří hráči nedělali vůbec nic pro to, abychom dneska ten zápas uhráli dobře, takže nebo ne, nedělali. Prostě byli jenom na hřišti, nedělali to, co měli dělat a když tak chcou hrát, tak je otázka, jestli vůbec má smysl, aby hráli. Byl ten přístup dneska to, co vás asi štvalo nejvíc? Tak já nevím, jestli to přístupem, samozřejmě některé věci jsou přístupem, některé tou nekvalitou, nebo ne tou kvalitou soupeře, pardon, tou kvalitou soupeře, takže my jsme dneska byli slabší, výrazně jsme ztráceli ve středu pole, nezachytávali jsme se v obranné fázi a Baník byl prostě lepší, to je věc, která je jasná a pro nás je to samozřejmě špatně, spíše je otázka kvality kádru a hráčů, na co momentálně máme, asi máme na to, abychom hráli o záchranu a doufejme, že se nám to podaří, ale ten rozdíl byl dneska obrovský.